Takže ahoj, já jsem Colin a vítám vás u mého dalšího videa. Dneska to bude Charlie Challenge. Charlie Challenge. A jde tady vlastně o to, že pokládáte otázky mexickým duchovi a on je na ty otázky odpovídá. Známe všichni duchy, že ano. Mám tady takový papír. Snad to aspoň trochu vidíte, kde zeleně tam je no. Malinko to vidíte, ale fakt celkem blbě, moc se omlouvám, když tak. Já se ještě někoho zeptám, jak to udělat, aby to šlo vidět jako rovnou, takhle jako ze zhora, ale jako takhle jsem celou dobu držet mobil, fakt nechce, jdeme na to. Mám tady dvě tušky, ty tady takhle rovnou dám. A jdeme se ptát. Nebo naopak, já nevím, teďka, asi takhle. Takže, Charlie, jsi tady? Moment, mobil. Fuck. To se stává, znáte. Charlie, jsi tady? Ty vole, mobil. On tak vypadá celou dobu, to jako to není. Charlie, jsi tady? Vidíte, už nespadne. Takže Charlie, jsi tady? Asi jo.